Dobré dopoledne, vážení přátelé, milí hosté, také zástupci rodiny Čukovi. Já vás vítám tady na Slovácku v Zlavíně. Sešli jsme se dnes tady u příležitosti 150. výročí, nebo které bych v tomto roce oslavil náš významný intuský rodák, majíř Jiřa Lubrka, který zde na tomto místě odpočívá. Zajisté není nutné připomínat pro vás, kteří jste se tady sešli, jeho nějaký životopis. Všichni víme, že to je, nebo byl člověk, který značnou měrou přispěl k propagaci nejenom pocitivů v současnosti a pokládám, že i v budoucnosti, ale také proslavil celý tady ten náš kraj, vlastně Slovácko, které stvárňoval ve svých pracích, ve svých dílech, na kterém zachytil život dalších lidí, dnešní krajinu a vlastně tiskl jakýsi ráz dnešní krajiny do těch svých obrazů. Já bych chtěl krátkosti jenom připomenout to, že to, o čem hovořím, čili to, co se zobrazuje v těch dílech, měli bychom na to navázat i my, protože se v tom zobrazuje hrdost lidí zdejšího kraje, měli bychom být také my hrdí na svůj kraj, na svůj obec a vážit si toho, v kterém kraji žijeme a také svým způsobem navázat na ten odkaz, který se v těch dílech Žibrky skrývá. Takže já položím tuto kytici na jeho hrob, abychom si připomenuli ten odkaz, který v těch obrazek je skrytý a abychom na něj taktéž navázat. Také vítám jménem naší farnosti na tomto místě na Moravském Slavíně, kde odpočívá Jiřa Lubrka. A myslím si, že každé dobré dílo pochází od Pána Boha, vychází z Božích rukou a Bůh chce, abychom i my lidé měli účast na dobrých věcech, abychom dobro kolem šířili a dávali ho dál. A naším úkolem nebo toto chvíli je také vzdát Pánu Bohu díky a poděkovat mu společnou modlitbu, protože modlitba překonává všechny hranice, čas, všechno rozdělení a to je to, co nás může i v této chvíli spojit s tím odkazem, který nám Jiřa Lubrka zanechává a také nám dává možnost vzít ho do modlitby a prosit za jeho spásu. A tak můžeme začít společně jménem Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.